To já nevím, prý Ale jako skazuje dolů, veď. No, ještě. Ne. Jako malý zalezl dovnitř, veď, ten mrňousek. Tam je, tam je to autíčko. A balón tam mají taky, podívej. Mají vzadu i balónek. Hele, fakt se zvedá. Teda, ten to hlídá, podívej. Už vidíte. No ale podívej, hele, jak zápasí ten malej. Na ten malý mladý. Jak dlouho úplně. No hele, to je roztomilé, jako chytla za nohu. Hele, jako chytla za nohu toho mrťousa. Ale už ji vyhodil z toho pařezu, už ji vyhodil z pařezu, podívej, hele, jak se to padají. Teda.